puede, no pida que me puede. No nic, to je až, musíme to teknout. Až na... Pena 945, HK100 napřímo. HK100, jedná se o zapadnutý dodávkový vůz na travnaté ploše. Pokusíme se ho jasno vytáhnout. Příjem. Pena 945, stavka, rozumím, budete vyprošťovat a je na místě městská policie nebo někdo takovej, příjem. Na místě je městská policie. Příjem. Tak, já to rozumím, příjem. Ale ať si najede co nejvíc, co jen takhle. No ale ne na to, na to. Hele, dáme ten, ten tvůj úvazek, víte, ten látkovej, je nahoře. Co hledáš? Tam je v rohu. Nakrátko. Víš co, je tam ještě ta velká? Je pěkný, ale je to dost nakrátko. Hele, tak ještě tu jednu. Ale kluci, musíme tam dát oba, hele, ty pak přijde blíž, co? Jdeš odsaď, jdeš odsaď. No je tady lampa ale. Na druhou, druhou toč, tak. Ještě Petře, dej mu, dej mu. Tam je sloupek jo, ambasáda tam je sloupek. Vozidlo jsme vyprostili a budeme se vracet na základnu. Příjem. Rozumím, příjem.